Takže zdravím všechny skeletoňáky a skeletoňačky, mé jméno je Tomáš Jakubson a já vás vítám u dalšího videjka. A dneska tady máme po dlouhé době video ze hry Alliance, Roblox Ring Alliance by VIP. Čau. A jsem tady společně s Valdamaxem, nebyli se Sušenkou, hráli jsme spolu i Minecraft. A teď se ho zahrajeme přece. Jo, přesně, zahrajeme si Minecraft. A my tady vítáme tady u té Lví král hry. Nevím, o čem to je, ale hraju to. Přesně, já jsem tě tady někde ztratil. Takže budeme muset rádi, když tady zanecháte. Čau. Když tady zanecháte. Když budete chtít, můžete zanechat like, odběr i zvoneček. A případně napište komentář a já vám jako vždy dám like a srdíčko. I odpověď. A zjedete videa s mým kamarádům a jdeme na to. Takže, kam bychom se asi vydali? Nevím. Hele, ono to tady je právě hodně. Jakoby nemoc, ale počkej, já tě vezmu. Nikdy. Tě vezmu. Drhám. Nikdy mě nechytíš. Musím to napřed přijmout. Dá se to líst po stromech? Nedá. Žilově nelezou po stromech. To lezou maximálně levharti po stromech. Pojďme se napít vody. Já jsem nevěděl. Pojďme se vykoupat. Pojď. Já se jdu utopit. Ne, to nejde. To už bylo. Já vím, že to je dneska po třetí. No spíš u dalšího videa je to po třetí. Minule to bylo u Minecraftu. Minecraft, jestli pamatuješ, ne jako co jmenuji, kreativ, který už je smazaný. Tak jsem, protože já jsem pak vytvořil survival svět, proto jsem ho smazal. Ten kreativ. Ale podívej, modrá laguna, kam se jdeme vykoupat, to je výhřivka. Tohle je taková prostě Lví král videohra. Něco mezi jedničkou a dvojkou Lvým králem. A když tak... Ty jsi vlastně Lvýho krále dvojku ještě nikdy neviděl. Ne. Já jo. Že já jsem na něm vyrůstal. Protože jsem ročník 2005. A kam se vydáme? Už na co je teďka čas? Už na co je čas? Čas na dobrodružství. Pojď za mnou. No, nechci. Pojď. Neboj se. Nechci. Neboj se, ty můj malý jezíčku. O. Či, já to můžu taky dělat. C a Y. C a Y. A můžeš taky spát. No jo, fakt že jo. Si hraju. O, počkej, C a O, ne, tak O ne. Nekoukej, tak to myslíš. Z tady toho, do tady toho, do... Ale počkej, já jsem zapomněl, do tady toho. Ne, počkej. Se kudneme, co nám rádi píšou, nebo že toho, nic. Do tady toho, do tady toho, do tady toho. A pak kamu, můžeš nám, já se úplně v tom klikání moc nevyznám. Musíš udělat Y, J, Y, R. Jo. A na konci by to mělo vypadat nějak. Takhle ležíš. Jo. Bum, bum. Vypaseš, ty můj malé lvíčku. Zdravím. Tady jsi. A cizí lvy, rychle pryč. Cizí lvy. No tam nemůžeme, tam je konec mapy. A když tak... Uděláme třeba i více her, spolu naučíme. Kejvka. Jo, jdeme do kejvky, jdeme, co tam najdeme. Jdeš první. Tady budou lvi z říše vyhnanců, oni tě roztrhají na kusy. Tak teďka tam jdu. Počkej, já jsem vlastně tvůj tatínek, jakoby v týře. Kde pak nejsem? I am not your father, I am Among Us, ne, nic. Mogus. Asmolus.
Abigus, jak jsou ty memečka, ty Among Us. Jo, tam. Já musím najít nějaký místo, kam můžu jít jenom já a ne ty. Ne já? Říkáš? Kam mně se líbí, jak mají tu hru hezky propracovanou, ano, to, že podělej, to... Podělej, chyt mě, nechytíš. Nechytím tě. Jsem moc rychle, jsi malinký. Já jsem neviditelný. Tak. Musíme ti najít nějaký jídlo. Já jsem doslova našel tady nějaký důlek. Dotknu se tě. Co říkáš na moje velký tlapky? Co? Co říkáš na moje velký tlapky? Lepak. Tady to na mě říkám. Co, kam jsi zmizel? Potvůrko. Head. Tak si obarvej tu postavičku. Okay, tak sušenka bude za chvíli zpátky a mezi tím pauznu video. Na tom místě. Tak jsme zpátky a sušenka bych měl být údajně... Někde blízko. No, někde blízko. Jsi šel do Říše Vyhnanců? Jo. Jsi to nějak rychle? Já tě vidím. Čau. Jsi panda červená? Já vím. Nice. Jsem naspeedovaný. Mě nechytíš. A vypadáš skvěle. Máš pěknýho avatara. Neptejte se, jak dlouho mi to trvalo. Přesně, lidi. Kam se zmizel? Tam seš. Ne. Zahryznu se do tebe. Kde pak? Parkour. Parkour. Jak tady, jak parkourista. Tady. A tady. A tady, to je ta herní konzole. Parkour. Jsem neviditelný. Počkej, musí to video trošku být nějaký vtipný, aby bylo prostě zajímavý. Tak jo. Among Us. Parkour. Tak jo, FBI, open door. Buď tam dole. Parkour. Sasi baka. You are sasi baka. Ne, sorry, nejsi sasi baka. Já jsem bůh. Já mám packy na vzduchu. Nebo jsem nezastavitelný. Nebo spíš God of War Ragnarok. Já jsem nezastavitelný. Hele, ta lvice po mně něco chce? Ty jsi Battlender. Já nejsem Battlender, sakra. Hej, lvíno, co po mně chceš? Na mě koukáš. Lvíno, nelíbím se ti. No. Nemyslím jako tady ty hráčce. Ne, asi se jí nelíbím. Asi jsem prostě nezvaný host. Počkat, ale to jsou impostoři. Jasně, já jsem se nevím, žádný impostor. Díkám, dovíkám, jen na prázdno políkám. Proč za mnou furt běháš? Nevím, tak jsi můj kámoš. Já ti zdrhnu. Kamu, ta lvice něco po mně chce? Počkej, já ji schválně napíšu. Já ti jednou zdrhnu prostě. Já ji napíšu schválně. Hi. Tak tohle bude Battlenderka, ta není přátelská. Ok, tak ty se asi nechtějí kamarádit. No, Borka se nechce kamarádit. Blbý, co? Počkej, you were not evil. Schválně. What? Co? You are not evil. Giant enemy spawn. Pam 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 pam. You are not evil. Skvěle, co mi napíše Burka. Abys věděl, nějak za 40 vteřin končí video. Jo, přesně. Takže všichni, co se koukáte, čus za 30 vteřin. Nothing. A doufám, že zlídnete na vše další video, který právě teďka budeme natáčet. Me too know. Možná už je vydaný. Já taky ne. Jsem jí napsal. Ok, tak tohle bude pro dnešní video všechno. My se tady rádi s vámi loučíme. Společně sušenka a tady ta lvice. Nevím, jak se jmenuje. Grace. A mějte se pěkně. Mějte se krásně.